V metropoli vzniká řada nových protihlukových bariér. Ticha se po několika letech dočkají třeba obyvatelé Pražských Hřeb. Technická správa komunikací tady totiž zahájila stavební práce na nové protihlukové stěně. Ta má nahradit nevzhlednou konstrukci, která vedla podél ulice Slánská. Protihluková opatření na ulici Slánská řešíme jako kompletní území. To znamená, že jsme demontovali starou nevyhovující protihlukovou stěnu, která byla již od roku 2015 v havarijním stavu. To znamená, že tam byly demontovány skla, která padaly. Bohužel se nemohla odstranit celá stěna, protože na ní bylo veřejné osvětlení a také signalizační zařízení. Původní nevzhlednou konstrukci tubusu teď nahradí soustava tří protihlukových stěn, umístěných na krajích a uprostřed v obou jízdních pásech. Řešíme celé území, měníme vrstvu vozovky, kterou nahradíme nízkohlučným asfaltem. Stěny budou z pohltivého materiálu, který bude hluk pohlcovat, a budou zde také úpravy parkoviště a zeleně. Jsem nesmírně rád, že konečně nastala ta doba, kdy dojde k té fyzické výstavbě. Tady vždycky protihluková stěna byla, je to významná komunikace, projde tady denně 20 000 automobilů. Když se podíváte, tak prostě tady bydlí významná část obyvatel a oni jsou opravdu i x let dotčený tím hlukem. Není to jenom hluk, je to prach, a proto jsem rád, že se nám podařilo přesvědčit magistrát, aby tuhle investici udělal. První etapa by měla být hotová do léta. Celkově by pak celý projekt, včetně výsadby zeleně nebo třeba úpravy parkoviště a přechodu pro chodce, měl být dokončen do října tohoto roku. Kristýna Svobodová, Televize Praha.